jsme tady teď před bazilikou svatého Petra a svatého Pavla. Vidíte ji v její novogotické podobě. To znamená z munkerovské přestavby na začátku 20. století. Samotná bazilika je tady samozřejmě už na takovém silovém místě. Terén tady tenkrát vypadal poněkud jinak. Směrem ode mě se velmi svažoval směrem dolů k Vltavě. A předchůdcem baziliky byla románská bazilika, která tady postupně byla přistavována. Vypadala trochu z pohledu z boku jako oslí hřbet, protože každý z knížat nebo z králů měl tendenci něco přistavět. Byla tady velká předsíň od Jana Lucemburského, byl tady potom i vysoký chor Soběslavův. Zkrátka, tenhle ten kostel byl takový velmi dynamický. Až za Karla IV. Byl výrazně zkompaktněn, velmi radikálně přestavěn a v podstatě doposavať ho najdeme na stejném půdorysu. Nicméně v 17. století byl barokně upravován a zůstal tak až do konce století 19., kdy na přelomu 19. a 20. století byl kostel regotizován, čili řekněme, že vrácen do takové té romantické podoby. Pokud by nás zajímalo, průčelí je novogotické, najdeme v něm schéma nebo vyobrazení poslední večeře, najdeme zde i poslední soud. Dvě plastiky nad bočními vchody jsou moderní, modernistické. Pravděpodobně jedna z nich představuje znamení lva a druhá potom znamení raka. Nejzácnější nebo nejvýznamnější výzdobou baziliky je gotická dešťová Madonna. Obraz, který měl schopnost, sílu a moc přivolávat déšť. A potom také kamenný sarkofág svatého Olafa, který, když husité Vyšehrad v 15. století dobili a poplenili, hodili dolů do Vltavy, ale takovým zvláštním způsobem ten sarkofág po té Vltavě plaval. Jinak je dlužno říct, že kostel svatého Petra a Pavla v rámci posvátné geometrie Prahy je jednak v zóně Štíra a jednak tenhle ten kostel zároveň je i jedním z vrcholů posvátných trojúhelníků, které na ploše Prahy je možné vytyčit. Takže skutečně je takovým jižním strážcem Prahy. Celý Vyšehrad v zóně Štíra je spojen s protějším bodem, který je na Pavím vrchu a který představuje už potom vrchol znamení Vach. Jsme před kapitulním chrámem svatého Petra a Pavla a vás a mě dělí menhir. Je to původní a ze všech menhirů nejstarší na Vyšehradě. Když se potom podíváte blíž, tak byste i zjistili, že tady má takový zub, do kterého pravděpodobně byl zasazený křížek, což bylo jaksi taky i důležité pro to, aby se tady tenhle ten menhir zachoval až do současné doby. Původně se dá předpokládat, že ten menhir stál daleko blíž vchodu do kostela. Ostatně je s tímhletím kostelem i energeticky spojen a svázaný. Nicméně řekněme, že z důvodu dopravních byl takhle vymístěný až takto trapně ke zdi. Když skutečně ten menhir kontaktujeme, máme tady šanci dotknout se historie a minulosti Vyšehradu. Kdo by byl vnímavější, tak snad třeba i nějakých těch hlubších vrstev. Nezapomeňme, že tady na Vyšehradě je všechno takové pořád vrstevnaté a skryté.